Řada lidí neumí podle záchranářů poskytnout první pomoc. Třeba loni byla nutná asi u 30 tisíc dopravních nehod. Jenže se jí dočkali zranění jen u každé desáté. Přitom tomu, kdo v případě potřeby nepomůže, hrozí až tříleté vězení. Ročně na českých silnicích umírá až 1000 lidí, někteří možná zbytečně. Ne každý svědek úrazu umí a je odhodlaný poskytnout první pomoc. V loni nejčastěji jako první pomáhali zdravotníci. U každé desáté nehody pak sami účastníci nebo svědci. V 833 případech, kdy byla nutná pomoc v prvních vteřinách, to lidé neudělali vůbec. Nechtěla bych být jedním z těchto případů, kdy v podstatě lidé nepomohou a nechají vás na pospas. Oni vždycky se spíš vymlouvají na to, že neumí poskytnout první pomoc a že se bojí, že zraněnému nějakým způsobem ublíží. A co tedy dělat v prvních minutách? Navléci si výstražnou vestu, označit a zabezpečit místo nehody a zjistit, kolik lidí je zraněno a jak, a pak vše oznámit na jednu z tísňových linek. Co teď máme dělat teda? Vyndejte jí z toho auta. Neublížíme, musíte jí držet tak hlavu, abyste jí moc nezlomili a položte jí na rovnou podložku, ano. Důležité je sledovat i ty, kteří na první pohled nevypadají, že mají nějaká zranění. Zvlášť mladý organismus má setrvační a obranné mechanismy, které můžou i hodinu velmi těžce zraněného udržet docela v dobrém stavu a po předání zemřel. K tomu, aby lidé měli dost informací a prostředků k poskytnutí první pomoci, teď ministerstvo dopravy připravilo rozšíření povinné výbavy. Součástí balení bude karta první pomoci, takový návod, jak zasahovat v případě nehody. Měla by být resuscitační maska speciální a dalším tou novinkou by měla být speciální folie termoizolační. O těchto novinkách v povinné výbavě mají poslanci rozhodovat na zářijové schůzi. Pokud je posvětí, řidiči by je v autech měli začít vozit od nového roku. Richard Samko, Česká televize.